Vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme Minecraft. To malinko přiblížím. Asi tak, by to mohlo stačit. Máme tu Minecraft 1.12. Takže to je trošku starší verze, jako jste zvyklí. Vy jste možná zvyklí na 1.16. Ale bez tak by se vám mohlo líbit tenhle Minecraft. I když je to 1.12. To je jako jedno snad, ne? 1.12. Ale třeba ten svět si pojmenujeme, třeba les. Les teda, ok. Les a vytvoříme si ten svět. Typy, tu máme přežití, ok. Že se nastavím tam radši mír milovnou. Se byla načítání světa, se nám načítá klasicky. Vygrali musíme světa, že si se nám načítá, je to tam vidíte napsané načítání světa, že jo. Vytvoření terénu, kdy to znáte, ne? Je to si načítá, ne? A někde se prostě objevíme, to my nevíme, kde se objevíme. Úplně kdekoliv se můžeme objevit, ale na nějakém dobrém místě, na dobrém místě, jako. A to jo, máme hlínu, protože máme hlínu, what the fuck? Jo, nemáme hlínu. Že se nastavíme rychle tu míromilovnou, protože ta míromilovná je hodně dobrá. Že tady nemusí být monstra a to je pro mě důležitý. Pokácíme tam na ten strom se bát. Je to trošku veliký, no, ale to se dá dělat, no, tak pokácíme se tenhle. To je, mám pocit, že to je smrkový, ne? Smrkové dřevo, jo. OK, takže to je smrkový dřevo. Já jsem to chtěl nějak zavostřit, aby to bylo vidět líp, že kácím dřevo. No to není moc vidět, no, OK. Protože moje video by se mohlo nějak zlepšit, protože to jenom tak čumem. Prostě to tam není to perfektně nahrané. To mohl nějak zvýšit, počkat. No, to nechci se o to starat. No, prostě to neuvidíte asi tu kameru. Co tady dělám, ale vy nevidíte Steve'a. OK, já to chvilku střihnu. Takže já jsem to musel střihnout. Na to lidíte líp. Líp, ale asi to nevypadá úplně líp, ne? Nebo já vím. OK, tak jsme se nakáceli dřevo a zase nejsem vidět, no OK. Jak vyrálo, nejsem taky vidět. Tam. Tak si nebudu vidět, no OK. Jsme se tady vyrobili smrkový prkna a robíme z toho pracovní stůl. A počítači to je malinko jiný, no, ale to je snad jedno. Komu. To je na počítači. OK. Máme tady to nářadí, nebo jak to mám nazývat. A ještě nemáme nářadí, já jsem to byl, já nemáme nářadí. Jsem zvyklý na to ovládání, takže to budu mít takhle asi. OK. To budu mít takhle, takhle segerku, takhle nějak to vyrobíme ten mečík, tak. Máme tady nějaký základní nástroje, můžeme zničit ten stůl, nebo co to je, to zničíme a vezmeme si to. A co bychom tady ještě mohli mega dělat, ale mohli bychom se nějaká cít živý a vyrobit tady nějakou nějaký ty věci. Takže možná tady to video budu stříhat, ale já nevím. Budu stříhat. A vy to tam moc nevidíte v kameře, tak o tom moc vůbec nepomohlo. Já napíšu mi do komentáře, jestli to vůbec pomohlo, protože já když se kouknu do kamery, to vůbec nepomohlo. Aby se si ten screen recorder má, jako já mám ten screen recorder, ale když natočím to video, tak se to strašně seká. To mega se to seká, protože když natočím to video, že moc se omlouvám, že to nenatačím jinak. OK. Až to budu natáčet takhle, no, OK. To vám to nevadí. A to budu mít lajky nějaký, no, ok. Prostě chce se mi to natáčet takhle a budu to natáčet tak navždy asi. Konce života. No asi ne, někdy mi to už, třeba se to nebude sekat někdy. To video, že nějak obce nastavím. Jež. Ok, tak si nějaká chceme tady dříví. No tam nevidíte. Že to tam nevidíte, ale snad víme. Tady jsme tady tak jako celý strom pokutali, takže nebo natěžili, já už nevím, dříví. Tak a já ještě si vyrobím ty prkna, jako já jsem si někdy ten postavil, chtěl postavit někde ten dům, jako už. Tak jako nějak už jsem to někde tady, někde začal, aby jsem už jsem začal stavit dům, no, okay. Co tady vajíčko, co tady děláte vy? Vás tady zabiju, jo, mečem, chcete, aby jsem vás zabil? Umí s vás jídlo a oni z nich padá nějaký vejce, ale k čemu mi jsou vajíčka, tak co jako. Co tady schovej, no, buď tady, ne, už je to jedno. Tu v klidu budu stavit domeček. No, jako, tak by si už mohla zmizet, jo, tady nebudeš asi.
Mega nebudeš. No tohle to jako nevím, to mi tady docela překáží dokvárům. To by se mohl zničet, protože co tady mými zbytečnými je. Tohle Minecraft se vám bude líbit, snad vám tohle udělá radost. Tohle Minecraft, jo. Snad vám to bude stačit, jako kdybyste chtěli nějak přežít tu noc. Jsem viděl, že tam někdo natáčel video a taky stavil dom. Dům, nebo stavil dům. Taky můžu to tak nějak říct. A já nevím, měl mír mlovnou, ale nějak to tam nějak stavil, jsem viděl. Já to taky budu stavit. A to asi před 6 dny, nebo kolika to bylo tam opsané, ale... OK, já tady stavím dům. Nebudu si tam vůbec všímat toho a budeme tady v klidu stavět domeček. A snad se nám to bude nějak líbit. Já stavím furt domečky, no. Protože... ten sloup, ten mi tady jako... On to je pej smrkový ten poleno, nebo smrkový, jak to nazývá. Dřevo spíš, no. Já tomu říkám poleno. Že v jednom Minecraftu jednom bylo napsáno poleno v jednom Minecraftu. Budu tomu říkat poleno, když je to dřevo, tam je napsaný, no. Ty vole, já jsem se... No, ne. Já jsem se překlik. Asi, nebo jak to mám nazývat. OK, tak to tady dáme nějak ty prkna, nějak je tady to naskládáme. Co vám to bude líbit dnešní díl. Snad jo, jako, protože já chci, se vám líbilo, abyste dali like, prostě. Jsme milým dílu zanechali 2 lajky. Jsem byl zajat 3 lajky. Bude rád moc. Proč to dělám kumpáčem? Kumpáčem, jako... V reálu se to tak dělá, ale já to dělám i v Minecraftu, nevím, protože... Nevím, nějaký jeden člověk to dělal, taky to jednou dělal nějaký člověk. To někdo nevěděl, že to dělal něčím. Že to dělal krumpáčem a nevěděl to. Dělal to krumpáčem a bylo mu to jedno, že to právě má dělat lopatou. Já to dělám taky krumpáčem, tak jsem po něm, po tom člověkovi. OK, tak já to tady nějak udělám. Jo, OK. A dám to tady ten pracovní stůl někam položím a... Ještě tak tady to nějak... Jak si vyrábí. Ty ploty, nebo tady to tohle, no, by mi stačilo. Místo těch oken, protože nechci schánit okna. To nebaví jednou, jako že já scháním okna, jako, že mě nebaví schánit. To by bylo moc dlouhý to video a nešlo by tam nahrát. Jako že by bylo dlouhý, já nechci, aby to video bylo dlouhý. Tak nechci hledat nějaký zbytočnosti. Může to být takhle prostě, to je jedno, ne, je to hezký. Když to vypadá jak nějaká srá bouda, no, starý dům, jako nějaký takový středověký. OK. Si naštípám dříví, nebo to je... Si natěžím tady to dříví, já nevím. Já tomu... Ještě nějak...